Ahoj. Do nového roku 2023 přeju všem, aby se bavili. Aby se bavili. Tak, jak jsou tam, kde právě jsou. Protože tohle to všechno je zábava a život má být zábava. A nic z toho, co se zdá, že se děje, není reálné. Naprosto nic z toho, co se zdá, že se děje, není reálné. A proto o nic nejde. Není to tak seriózní a tak strašně důležitý, jak se to zdá, že to je. Nikdy. To moc dobře víš, už jenom když se podíváš zpětně. Na některé věci, které ti třeba přišly tak strašně důležitý a naprosto reálný. A my máme tendenci dávat pozornost věcem kolem nás, protože si myslíme, že jsou pravda. Máme tendenci pozornost dávat věcem, protože jsou pravda. A myslíme si, že vyžadují naši pozornost, protože jsou pravda. Ale ve skutečnosti pravda je cokoliv, čemu dáme pozornost. Když je nějaká myšlenka nebo cokoliv uchopíme a dáváme tomu pozornost, tak se to stává naší pravdou. Protože to tvoříme, jsme toho tvůrci. Jsme tvůrci našich pravd. Dáváme tomu pozornost a tak je to pravda. Takže není to tak, že bychom museli dávat pozornost něčemu, co je, protože je to pravda. Protože to neustále tvoříme. Ty naše pravdy. Takže nech do nového roku vstupuje s tímhle uvědoměním, že není pravda to, co je pravda, že pravda je to, čemu dáváš pozornost a spíš se zeptej, je tohle to, co si chci zažívat? Je tohle to, co chci zažívat? Je to ten další zážitek, který si budu tady v tomhletom zdánlivým snění, dění zažívat? Je to to, čemu chci dávat pozornost? Co budu růst? Co budu, protože to, čemu budu dávat pozornost, tím se budu stávat a tím budu a to budu zažívat. A budu tím dějem, který si tvořím. Tak, jako to bylo vždycky. Tak, jako toto všechno, co jsme si stvořili. Co se zdá, že se děje.